Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Každý máme asi nějakého oblíbeného herce. Jak lidé stárnou, tak se mění. A možná byste vašeho oblíbeného herce již dnes nepoznali. Sledujte a začínáme. Na novém e-shopu stylek.cz právě pro vás prodáváme s velkými slávami stylový Fortnite merch, herní trička a můj oficiální youtuberský merch. Odkaz máte v popisku tohoto videa. Matthew Lillard. Lidé si tohoto herce nejspíše pamatují hlavně díky filmům Scooby-Doo, kde hrál Shaggyho. Tento herec ale také hrál ve filmech Vřískot, Superleg, SLC Punk a ve spoustě dalších. I když se to nemusí na první pohled zdát, tak tento úspěšný herec stále natáčí spoustu filmů. V roce 2017 se objevil v několika epizodách nové sezóny seriálu Twin Peaks, kdy si zahrál ředitele školy. V roce 2012 dokonce režíroval komedii Tlusťo chválí, anglicky Fat Kid Rules the World. Zajímavostí je, že je od roku 2000 ženatý a má dohromady 3 děti. Bill Murray. Kariéra tohoto skvělého herce byla na vrcholu 90. let. Dodnes děti i dospělí milují filmy, kde tento herec stále hraje. Bill hrál například Vědce, v Krotitelích duchů a Meteorologa ve filmu Na hromnice o den více. Brzy poté si Murray začal vybírat dramatičtější role a stal se nenahraditelným hercem ve filmech Wesa Andersona. Hrál téměř ve všech jeho filmech. Jednou z jeho ikonických rolí si zahrál ve filmu Ztraceno v překladu, který byl režírován Sophie Coupley. Nyní je Murray mu 68 let a nehraje ve filmech tak často jako dříve, ale také neodmítá zajímavé role. Také se v roce 2016 ukázal v rebootu filmu Krotitelé duchů. Jean Reno. Řekli bychom, že Jean Reno si zaslouží, aby na něj lidé vždy vzpomínali. Už jen kvůli filmu Leon. To byl jeden z těch nejlepších filmů 90. let. Postava, kterou spodobnil, se stala kultovní a francouzský herec se stal populární mezi hollywoodskými producenty. V USA se objevil ve filmech jako Šifra mistra Leonarda, Ronin, Godzilla a další. Věděli jste o tom, že Reno odmítl roli agenta Smitha v Matrixu kvůli roli v Godzilla? V dnešní době tento 70-letý herec už moc nehraje. A když ano, tak pouze v malých rolích. Andy McDowell. Andy začala svou kariéru jako úspěšná modelka a teprve poté začala hrát ve filmech. Diváci z 90. let si pravděpodobně dobře pamatují na filmy Zelená karta, Na hromnice o den více a 4 svatby a jeden pohřeb. Poté však většina projektů, na kterých dělala, nebyly tak úspěšné a brzy pracovala pouze na menších projektech. V roce 2000 se Andy vrátila k práci modelky a dnes je jednou z hlavních tváří společnosti L'Oréal. Nicolas Cage. Nicolas Cage hrál ve filmech Skála, Tváří v tvář, Con Air, 60 sekund a ve spoustě dalších. Navzdory velkému množství peněz, které si Cage vydělal, měl finanční potíže. Ty měl hlavně kvůli dlouhým sporům se svými bývalými manželkami a lásce k pohodlí. V roce 2000 začala kariéra selhávat. Zdá se však, že navzdory všem zklamáním se Cageovi podařilo překonat tyhle problémy. V roce 2018 totiž vyšel nový hororový film Mandy kvůli pomsty, kde si Cage zahrál hlavní roli. Tento film měl nakonec velmi kladné recenze a někteří tvrdí, že to je z těch novějších filmů s Cagem ten nejlepší. Jen se na tenhle film podívejte a řekněte mi, co si o něm myslíte. Tak jsme zas na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak by byl rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Tak se loučí Zek. Čau.